Abyste mohli v aplikaci Padlet vytvářet nástěnky, musíte se nejprve zaregistrovat. K tomu můžete využít školní Google účet nebo účet Microsoft a nemusíte si tak pomatovat další přihlašovací údaje. Po prvním přihlášení máte na výběr ze dvou licencí. Bude nám stačit licence Basic, která vám umožní vytvářet tři nástěnky. Novou nástěnku vytvoříte kliknutím na tlačítko Vytvořit Padlet. Nyní máte na výběr z několika možných formátů té nástěnky. Velice populární formát je polička, kde jsou ty jednotlivé příspěvky řazeny takhle do sloupců. Tento formát ale můžete kdykoliv později změnit v nastavení padletu. My si tedy vybereme poličku a hned na začátku je vhodné padlet pojmenovat. Můžete také doplnit nějaký popis a ke snažší orientaci a rozlišení nástěnky můžete přidat nějakou ikonu. Můžete využít buď ikony, které už jsou přímo v padletu předvolené, a nebo můžete nahrát vlastní ikonu, můžete ji případně i nakreslit, a nebo nějakou najít na internetu. Dále můžete změnit pozadí, barevné schéma a písmo. Je docela dobré se zamyslet nad možností autorství. Toto vlastně říká, že u každého příspěvku, který na, ten, na tu nástěnku někdo vloží, se zobrazí i jméno a příjmení uživatele. Je také nazváženou, jestli k těm jednotlivým příspěvkům chceme Povolit přidávání komentářů. Ve třídě u nějakých soukromých nástěnek je to velice vhodné, u nástěnek, které chcete publikovat na internet a dát je veřejně, je to na zvážení. Dále si také může učitel nastavit, jestli se mají ty nové příspěvky na nástěnce zobrazit i hned, anebo jestli je musí učitel schválit. A nyní už je vlastně nastavení nástěnky hotové. Připomínám, že ho můžeme kdykoliv později změnit a můžeme přidat první příspěvek. Protože jsme si zvolili formát polička, který je uspořádaný do sloupců, tak mám nyní možnost pojmenovat ten sloupec. Třeba řeky. Podobně můžu přidat více sloupců. Napíšu třeba hory. A tyto sloupce potom mohu různě upravovat, přesouvat doprava, doleva nebo je smazat. K těm upravám sloupců slouží tady ty tři tečky. Já ale teď budu chtít do sloupců přidat nějaký příspěvek. Příspěvek vypadá na první pohled velice jednoduše, ale ve skutečnosti. Ten příspěvek může obsahovat různé fotografie, internetové odkazy nebo nějaké soubory z počítače. Případně tam můžete něco sami nakreslit. Ale je také možné nahrát třeba video nebo tam dát nějaký jednoduchý záznam zvuku. A k tomuhle vůbec nepotřebujete nějakou další aplikaci. Tohle všechno můžete udělat přímo v tom padletu. Já tam teď zkusím přidat nějaký odkaz a vidíte, že už mi to i nabízí pojem vltava, takže můžu třeba zkusit vyhledat vltavu na internetu, nabídne to třeba Wikipedii nebo nějaký obrázek. A takhle jednoduše ho potom můžu vložit do sloupečku. Když potřebuji už vložený příspěvek editovat, stačí na něj takhle dvakrát kliknout a můžete psát. Když na něj najedete, tak se v pravém horním rohu zobrazí takovéhle meny, kde můžete příspěvek také editovat, smazat, a nebo ho můžete dále upravit. Tak můžu třeba zkusit změnit pozadí. Příspěvek můžete jednoduše přetažením myši táhnout do jiného sloupečku. Na začátku jsme si říkali, že formát nástěnky je možné kdykoliv později změnit. Můžete to udělat snadno tak, že najdete vpravo nahoru, tady na tři tečky, a tady máme přímo změnit formát. A nyní mohu třeba vybrat formát zeď, ten je taky velice populární. Pokud byste potřebovali změnit vlastnosti nástěnky, stačí kliknout na ikonu ozubeného kolečka a všechno to, co jsme na začátku nastavovali, můžete tady změnit.